Ahoj Mio, ahoj Same, ahoj úplně všechny děti i neděti. Jste tam? Já jsem tady. Minule jsem vám slíbil, že budu pokračovat ve čtení z knížky paní Lindgrenové Emilovi z Kopičiny. A jak jsem slíbil, tak udělám. Znovu se přeneseme do malé švédské vesnice Lönebergy na statek kocouří za Emilem. Emilovi skopičiny, pokračování čtvrté. Neděle 8. července, kdy si Emil vyhazoval skopítka na hůl fredské plání. Alfred čeledín z kocouří měl moc rád děti, zvlášť Emila. Emil prováděl skopičiny a byl to pořádný nezbeda, ale to bylo Alfredovi jedno. I tak Emila měl rád a vyřezal mu pěknou dřevěnou pušku. Vypadala úplně jako opravdová, ovšem střílet se z ní nedalo. Emil křičel: Prásk, prásk! a střílel, že se vrabci v kocouří po několik dnů neodvážili ani zobák vystrčit. Emil se do Flinty zamiloval a chtěl si ji večer vzít do postele já chci flintu, vřískal čistou smolančtinou a vůbec neměl radost, že se maminka přeslechla a přiběhla s kšiltovkou. Já nechcu čepicu, vztekal se Emil, já chci flintu. A taky, že ji dostal. Emil Flintu miloval, ale ještě víc miloval Alfreda, který mu pušku vyřezal. A tak se ani není čemu divit, že Emil plakal, když Alfred odjel na Hulcfredskou pláň na execírku. Vy jste asi ještě neslyšeli, co se na takové execírce dělá? Ale abyste věděli, tak se dřív říkalo vojenskému cvičení, když se mládenci učili na vojáky. Všichni čeledínové z Lenebergy a odevšad museli execírovat, aby se naučili vojančině. Ale že to zrovna musí být, když máme sena, naříkal Emilův tatínek. Vůbec se mu nelíbilo, že zůstane bez Alfreda uprostřed senoseče, protože to býval v kocouří frmol. Jenomže o tom, kdy čeledíně z Lönebergy narukují k execírce na Hult s fredskou pláň a vyučí se na vojáky, nerozhodoval Emilův tatínek, ale král a jeho generálové. Ostatně pak se zas Alfred vrátí domů, až se to naučí a to nebude trvat dlouho. Takže Emil vlastně ani nemusel tolik brečet, ale on přesto natahoval a Lina taky. Protože Alfreda nemiloval jen Emil. Alfred nebrečel. Říkal, že v Hulcfredu si člověk aspoň může vyhodit z kopítka a vůbec, že je tam legrace. A když ho povoz odvážel a všichni mu smutně mávali, Alfred se zasmál, zanotoval a zahulákal, aby už netesknili. A zpíval zrovna tenhle kousek městě ekže na pouti, v kole se holky zakroutí, půl zprédu v létě na pouti, tam netančí jen mrzouti. Hop, hej, hop, hej. Potom už Alfreda víc neslyšeli, protože Lina naříkala jako pominutá a vůz s Alfredem se ztratil v zatáčce. Emilova maminka se pokoušela Linu utěšit. Nebuď smutná, Lino, chlácholila ji vydrž do 8. července, to bude na Hulsfredské pláni pouť. Tak pojedeme Alfreda navštívit. Já chci taky do Hulzfredu vyhodit si z kopítka a navštívit Alfreda žadonil Emil. Já taky, přidala se malá Ida. Ale Emilova maminka zavrtěla hlavou. Tyhle poutě nejsou nic pro malé děti, namítla. Caparati se tak hleda ztratí v tlačenici. Já se rád ztrácím v tlačenici, zkusil to na maminku Emil, ale nic mu to nepomohlo. 8. července ráno odjeli Emilu tatínek, maminka a Lina na pouť do Hulcfredu a nechali Emila a Malou Idu doma s Majou Brusinkou, aby je hlídala. Maja Brusinka byla stará babička, která chodívala do kocouří s tím či o ním vypomocť, by když bylo třeba. Malá Ida byla hodná holčička. Hned si sedla Maje Brusince na klín a uprosila ji, ať vypráví některý z nejstrašidelnějších příběhů, jaké zná. To pak bývala malá Ida, vždycky šťastná a spokojená. S Emilem to bylo jiné. Šel na kopiček ke Stáji s Flintou v ruce, vzteklý, že to kolem něj zlostí přímo bublalo. Tak tohle já si líbit nenechám. Řekl si, pojedu do Hulsfredu a tam si vyhodím z kopítka jako všichni ostatní a bude. Vyď, Julčo. Posledními slovy se obrátil na starou klisnu, která se pásla v ohradě zastájí. V kocouří měli i hřebečka a ten se jmenoval Markus. Jenže teď uháněl hřebeček s Emilovým tatínkem, maminkou a linou cestou do Hulsfredu. Jo, to si tak někdo jezdí a užívá si. A teď vím o dvou dalších, co se tam přiženou, až jim bude kolem uší výzdat, řekl Emil. A to budeš ty, Julčo, a já. A tak se stalo. Emil nasadil klisně ohlávku a vyvedl ji z ohrady. Ničeho se neboj, řekl Julče. Alfred, bude mít radost, až přijedu. A ty si tam určitě najdeš nějakou jinou starou kobilu a můžete si spolu posedět a zařechtat si, kdybys neměla náladu vyhazovat si z kopítka. Přivedl klisnu k vrátku, protože si potřeboval na něco vylézt, aby se vyhoupil na koňský hřbet. Jestli ten kluk nebyl mazaný. A jedem, pobídl Emil klisnu. Hej ho, hej ho, maje řeknu neschledanou, až pojedu zpátky branou. A tak Julča s Emilem klopítala z kopečku do kopečka. Emil seděl zpříma a nebojácně Flintu položenou před sebou, protože Flinta do Houdsfredu přece patří. Jestli bude z Alfreda voják, chtěl se Emil taky stát vojákem. Alfred má svou zbraň a Emil pušku. To je skoro to samé. Vojáci jsou oba dva. A tak si to Emil přál. Julča byla stará. Cesta moc neubíhala, klisna se belhala. A aby nestratila dech úplně, pěl ji Emil tou nejčistší smolančtinou. Kopilka mě nese, až se celá třese po nerovném lese. se mě a pušku, že jí to dá fušku, snad se do belhá. I když to s tím klopitáním, klusáním a funěním opravdu fuška byla, nakonec se na Hulsfredskou pláň dopravili oba, ona i Emil. Hurá, vykřikl Emil a teď si vyhodíme z kopejtka. A pak zmlkl a vyvalil oči. Věděl sice, že na světě je hodně lidí, ale nevěděl, že se celá ta lidská horda sešla právě na hůl z frecké Nikdy neviděl tolik lidí pohromadě. A teď jich tisíce zaplnili velkou plání do posledního místečka. Na plácku uprostřed stáli vojáci a učili se k poctě zbraň a v bok a v levobok a všechno ostatní, co vojáci dělají. Kolem nich jezdil na koni malý, tlustý a zlostný chlapík, povykoval a řval na vojáky, co mají dělat, a jim to nevadilo. A bez okolků prováděli, co po nich žádal. A to Emilovi připadalo divné. Co pak? Tady neporoučí Alfred? Zeptal se několika kluků, co stáli poblíž. Ale ti měli oči jen pro vojáky a ani mu neodpověděli. Emilovi taky připadalo zábavné dívat se, jak vojáci dávají k poctě zbraň, ale do nekonečna se na to koukat nechtěl. A tak si ze všeho nejdříve chtěl najít Alfreda a proto jsem přece přijel. Jenže, Všichni vojáci měli modré uniformy a vypadali úplně stejně. Najít uprostřed toho chumlu Alfreda nebylo nic jednoduchého. Jen počkej, až uvidí Alfred mě, řekl Emil Julče. To přiběhne a bude se radovat a ten vzteklej dědek, ať si sám mrzká k poctě zbraň, když ho to baví. A aby si ho Alfred všiml, předjel Emil předvojáky a zakřičel ze všech sil. Alfrede, kde jsi? Pojď be, jdeme si vyhodit skopítka. Co pak nevidíš, že jsem to já? Jistě, že Alfred viděl, že je to Emil. Emil se svou kšiltovkou a flintou na staré klisně. Ale Alfred stál uprostřed houfu vojáků a neodvažoval se vystoupit kvůli tomu malému, tlustému a navstekanému chlapíkovi, co tolik křičel, rámu sil a myslel si, že ovšem bude pořád rozhodovat. Místo Alfreda teď k Emilovi přijel ten malý, tlustý, navstekaný chlapík a docela vlídně mu řekl, co pak se stalo, chlapečku? Ztratil se s mamince a tatínkovi? Něco tak hloupého Emil už dlouho neslyšel. Jak jsem se mohl ztratit, řekl. Vždyť jsem přece tady. Jestli se někdo ztratil, tak je to máma s tátou. A to měl Emil naprostou pravdu. Malé děti se na hulcvrdské pláni snadno ztratí, říkala maminka. Ale teď tam sama stála v nejhorší tlačenici společně s Emilovým tatínkem a Linou a připadali si tu úplně ztracení a ani jeden z nich se nemohl z místa ani pohnout. Přestože Emila viděli, samozřejmě, že ho viděli, jak přijel se svou čepicou a flintou na staré kobile. A Emilu v tatínek řekl, tak to vypadá, že si Emil vyřeže ze dřeva dalšího panáka už to tak bude, přisvědčila Emilova maminka. Ale jak se k němu dostaneme? To bylo právě ono. Jestli jste někdy byli na pouti, jako je ta na z Fredské plání, tak víte, jaký tam panuje rumraji. Hned, jak vojáci přestali cvičit a odpochodovali pryč, v mžíku se celá velká pláň naplnila lidmi k prasknutí. Bylo to takové hemžení, že člověk pomalu nenašel sám sebe, tatož Emila. A nechtěli ho najít jen tatínek a maminka. Snažil se o to i Alfred. Protože od té chvíle byl Alfred volný a nemusel už cvičit. Teď chtěl najít Emila a povyrazit se s ním. Jenže najít někoho v houfu lidí na Hulcfredské pláni bylo zhoda nemožné. Skoro všichni se tam prodírali a někoho hledali. Alfred Emila a Emil Alfreda, Emilovou maminka hledala Emila, Lína Alfreda a Emilův tatínek Emilovu maminku, protože ta jednu chvíli byla docela ztracená a Emilův tatínek ji scháněl dvě hodiny, než ji konečně našel přimáčknutou a zoufalou mezi dvěma širokoplecími chlapy z Vimerby. Ale Emil nenašel nikoho a nikdo nenašel Emila. Tak pochopil, že si bude muset začít vyhazovat z kopítka sám, jestli z toho vůbec něco má být. Ovšem, než se do toho pustí, musí Julče sehnat nějakou starou hodnou klisnu, aby si spolu zařechtali. To jí skoro slíbil. Jenže Teď nemohl Emil žádnou starou kobylu najít. Místo toho objevil Markuse. A to bylo daleko nejlepší. Markus přežvíkoval seno uvázaný u stromu na kraji lesa. A hned vedle něj stál starý vůz s kocouří, který Emil okamžitě poznal. Julča měla ze setkání s Markusem radost, to bylo vidět. Emil uvázal ke stejnému stromu a donesl z vozu náruč sena. To se tenkrát vždycky pro koně vozilo sebou. Julča začala nepřežvíkovat a v tu chvíli Emil pocítil, že má taky hlad. Seno, to ale zrovna být nemusí, řekl si Emil. A ani nebylo třeba. Na pláni stála spousta stánků, kde se dalo koupit chlebičku a párku, koláčku a dortíku, co hrdlo ráčí. Pokud ovšem člověk měl peníze. A byla tu spousta zábavy pro ty, kdo si chtěli vyhodit z kopítka. Cirkus a taneční parket kolo toče houpačky a jiná lákadla. A představte si, byl tam i políkač mečů. Který uměl polikat meče a polikač ohně, který zase uměl polikat oheň. A jedna náramná dáma s plnovou sem a ta neuměla polikat nic než kávu a koláčky asi tak jednou za hodinu. Z toho samozřejmě zbohatnout nemohla. Ale naštěstí měla ten vous. Ukazovala ho za peníze a docela jí to neslo. Všechno na hulcfredské pláni stálo peníze. A Emil žádné neměl. Byl to ovšem malý mazaný kluk, jak už jsem říkala. Chtěl toho vidět co nejvíc a začal u cirkusu, protože tam to bylo nejsnažší. Šlo jen o to vylézt na bedínku u zadní strany stanu a kouknout se dírou v celtě. Emil se tak strašně smál šaškovi, který politoval po manéži a dělal šaškárny, až se s žuchnutím zřítil z bedny a prásknul hlavou o kámen. V té chvíli ho cirkus omrzel a navíc měl hlad, daleko horší než prvé. Bez jídla se vyjazovat z kopítka nedá, řekl si Emil. A bez peněz jídlo nedostanu musím něco vymyslet. Všiml si přece, že na pláni se dají peníze vydělat různým způsobem, takže pro něj se nějaký způsob musí taky najít. Oheň ani meče políkat nedokázal, vousy neměl, co tedy podnikne. Emil tiše stál a uvažoval. A tu uviděl ubohého slepého stařečka, jak sedí nabedně bedně uprostřed davu lidí. Spíval smutné balady a znělo to dost žalostně, ale peníze za to dostával. Měl vedle sebe na zemi klobouk a hodní lidé mu tam házeli drobné mince. Tohle umím taky, pomyslel si Emil, a naštěstí mám sebou čepicu. Položil kšiltovku vedle sebe na zem a dal se do zpěvu. Spíval: Má kobila mě nese každému, kdo chtěl poslouchat. Hned se kolem něj zahlukli lidé. Takový rostomilý chlapeček říkali: Ten musí být ale chudý, že tu takhle stojí a zpívá za peníze. V těch dobách žilo hodně chudých dětí, které nedostali ani pořádně najíst. Jedna hodná tetka přistoupila k Emilovi a zeptala se, chlapečku, jestli pak si vůbec dneska měl něco k snědku. Ano, trochu sena, odpověděl Emil. A všichni, co tam byli, ho strašně lítovali. Jeden dobrý sedlák z Veny začal rodit slzy. Plakal nad tím nebohým dítětem, které tu stojí tak samotinké a má tak Krásné kučeravé blázky. Všichni začali Emilovi házet do čepice dvojáky, pětníky a desetníky. Hodný sedláček Zveny taky vylovil z kapsy od Kalhot dvoják, ale včas si to rozmyslel a zase ho zastrčil zpátky. Přitočil se k Emilovi a zašeptal mu: Přiď za mnou do vozu, dám ti ještě trochu sena. Jenže Emil byl teď bohatý. Vždyť měl k šiltovku plnou peněz. Takže radši šel a koupil si horu chlebičku, buchet, koláčů a limonádu. A když všechno spořádal, projel se za čtyři koruny dvacet, dva a čtyřicetkrát na kolotoči. Nikdy předtím Emil na kolotoči nejel a vůbec nevěděl, že na světě existuje taková zábavná věc. Tak, teď si aspoň vyhazuju z kopítka, pomyslel si, když se vyštěl na kolo točí, až mu kučeravé vlasy vlály kolem hlavy. Už jsem v životě zažil spoustu legrace, ale takovouhle ještě nikdy. Potom se podíval na polikače mečů, na polikače ohně, a na dámu, a po téhle zábavě mu zbyly už jen dva nejmenší drobnásky. Můžu přece zaspívat ještě nějakou písničku a čepicu znovu naplnit, řekl si Emil. Lidi jsou tu všichni tak hodní. Ale v tom okamžiku pocítil, jak je unavený. Už se mu vůbec nechtělo zpívat, nechtěl vůbec žádné peníze, a tak dal své poslední mince slepému stařečkovi. Potom se chvíli potuloval po plání a hledal Alfreda. Jestliže si Emil myslel, že všichni lidé jsou hodní, tak se pořádně mýlil. Jsou i lidé pěkně zlomyslní. A takoví se toho dne objevili i na Hulsfredské pláni. V těch dobách řádil v kraji strašlivý zloděj. Říkalo se mu brabčák a měl z něj strach celý Smoland. O jeho kouscích se psalo jak ve smolanském deníku, tak v hulcfredském věstníku. Všude na poutích a trzích a jinde, kde se pohybovalo více lidí a točily se peníze, mohl si být člověk jist, že se brabčák objeví a sebere, na co přijde. Aby ho lidé nepoznali, měl po každé jiné vousiči kníry. Teď se na hůl z Fredské pláni potuloval v povislé plstěné hučce a s černým knírem a rozhlížel se, co by se dalo ukrást. Nikdo netušil, že kolem slídí Brabčák, protože jinak by všichni dostali pořádný strach. Jenže, kdyby měl Brabčák rozum, tak by nechodil na Hult s Fredskou pláň ve stejný den jako Emil z Lénebergy se svou Flintou. Schválně, jestli uhodnete, co se přihodilo. Emil bloumal sem a tam a hledal Alfreda. Zrovna přecházel kolem stanu vousaté dámy a otvorem zahlédl, jak počítá peníze. Určitě chtěla vědět, kolik za svůj vous během té požehnané neděle na hulcvrecké plání vydělala. Asi to nebylo právě málo, protože si líbovala a blaženě si hladila vous. V tom spatřila Emila. Pojď sem, chlapečku, zavolala na něj. Tobě svůj vous ukážu úplně zadarmo, protože si takový andílek rostomilý. Emil už sice ten vous viděl předtím, ale nechtěl odmítnout, když ho pozvala. A protože to bylo úplně zadarmo, vlezl do stanu se svou kšiltovkou i flintou a vynadíval se na vousatou dámu nejméně za pětadvacetník. Jak to přijde, že člověku naroste takový nádherný vous? Zeptal se zdvořile. Ale vousatá dáma nestačila odpovědět protože v té chvíli zasyčel příšerný hlas. Naval prachy, nebo ti ty fousy urvu. Byl to brabčák. Vkradl se dostanu stanu, ani si toho kdo všiml. Vousatá dáma zbledla v obličeji. Ovšem, samozřejmě kromě místa, kde měla vousy. Chuděrka, Málem by už dala Brabčákovi všechny peníze, jenomže v tom Emil zašeptal. Vemte sivou flintu! A vousatá dáma popadla flintu, kterou ji Emil tak příhodně podal. Stan se topil ve tmě a nebylo moc vidět. Vousatá dáma si myslela, že je to opravdová puška, s kterou se střílí. A nejlepší ze všeho, Brabčák si to myslel taky. Ruce vzhůru nebo střelím? vykřikla vousatá dáma. Tehdy zbledl v obličejí pro změnu zase Brabčák. Zvedl ruce vzhůru a roztřásl se. Vousatá dáma zatím volala policii, až se to rozléhalo po celé hulfredské plání. Policie se dostavila a od té doby už Brabčáka nikdo nikdy na Ulsfredské pláni neviděl, ani nikde jinde a tím taky skončilo veškeré kradení ve Smolandu. Jo, jo, tak to hold chodí. Vousatou dámu chválili jak ve Smolandském denníku, tak v hulcfredském věstníku za to, že Brabčáka chytila. Ale o Emilovi a jeho flintě nenapsal nikdo ani slovo. Proto si taky myslím, že je na čase, aby někdo vyprávěl, jak to doopravdy bylo. Ještě štěstí, že jsem si dohul do Fredu vzal čepicu i flintu, řekl Emil, když policisté odváděli Brabčáka do šatlavy. To je pravda a taky si šikovný kluk pochválila ho vousatá dáma. A proto si můžeš prohlížet můj vous, jak dlouho chceš a úplně zdarma. Jenomže Emil už byl unavený, vůbec se nechtěl dívat na nějaký vous, ani si vyhazovat z kopítka, ani nic jiného. Chtěl spát, protože na hůl svrdské plání se začalo šeřit. Jen si pomyslete, celý dlouhý den takhle uběhl, a on vůbec nenašel Alfreda. Emilu tatínek, maminka a Lina byli taky unavení. Co ti se nahledali Emila? A Lina si zase nohy uchodila, aby našla Alfreda a teď už ani jeden z nich neměl sílu někoho hledat. Moje nohy, vzdychala Emilova maminka a tatínek zasmušile přikyvoval. No jo, tyhle poutě jsou samá zábava, řekl na to. Ale teď jedeme domů do kocouři, nic jiného nám nezbývá. A klopítali k lesíku, aby zapřáli koně a vydali se domů. Tam uviděli Julču přivázanou ke stejnému stromu, jako byl Markus, jak přežvikuje seno. Emilova maminka se rozplakala. Ach, kde pak mám svého Emilka? Naříkala. Ale Lina jen škubla rameny. Ten kluk nedělá nic než skopičiny. darebák jeden. To řekla Lina. A v tom slyšeli, jak někdo celý udýchaný přibíhá. Byl to Alfred. Kde je Emil? zeptal se. Hledám ho celý den. Mně je teda úplně jedno, kde je, prohlásila Lina. A vylezla do vozu a chtěla jet domů. A jen si pomyslete, šlápla na Emila. Ve voze zbyla trochu sena a na něm Emil spal. Ale probudil se, když si na něj Lina stoupla. Viděl, kdo to přišel v modré uniformě a jak je tolik udýchaný. Emil zvedl ruku a chytil Alfreda kolem krku. To jsi ty? Alfrede, řekl. A hned zase usnul. A potom jeli všichni domů do kocouří. Marku stáhl a Juliča škobrtela přivázaná za vozem. Emil se chvílemi provouzel, viděl černý les a světlé letní nebe, cítil vůni sena, koně a noci, slyšel klapot kopit a skřípění kolvozu ale jinak celou cestu prospal a zdálo se mu, že se Alfred co nevidět vrátí domů. Do kocouří a k Emilovi. A to taky byla pravda. Tohle se stalo 8. července, kdy si Emil vyhazoval z kopítka na hůl z fredské pláni. Schválně hádejte, jestli toho dne Emila hledal ještě někdo. Jen se zeptejte, mají brusinky. Ne, vlastně to radši ani nedělejte, protože Maja Brusinka z toho mývá po rukou kopřivku a na to nic nepomáhá. Tak jste právě slyšeli, co Emil udělal 7. března a 22. května, 10. června, 8. července. Ale v kalendáři je daleko víc dnů pro toho, kdo chce vyvádět z kopičiny. A to Emil chtěl. Dělal z Kopičiny skoro každý den, jak je rok dlouhý, ale zvlášť 19. srpna, 11. října, 3. listopadu. <laughs> Musím se smát, když si vzpomenu, co provedl 3. listopadu, ale o tom vyprávět právě nebudu, protože jsem to slíbila Emilově mamince. Ačkoliv zrovna po tomhle jeho kousku uspořádali Leneberšti sbírku. Bylo jim totiž moc líto svensonových kocouří, že mají za syna takového darebáka. Proto se složili, každý dal padesátník a s váčkem peněz šli za Emilovou maminkou. Snad to postačí, abyste Emila poslali do Ameriky, řekli jí. No, to by bylo pěkné, poslat Emila do Ameriky, kdo ví, koho by pak měli za předsedu obecního zastupitelstva. Až by tedy nadešel čas, tak jsem to myslela. Jenže naštěstí Emilova maminka nepřistoupila na nějaké hloupé nápady. Rozlobila se a práskla měřcem ozem, až se peníze rozkutálily po celé léně Emil je hodný chlapeček, prohlásila a my ho máme rádi přesně takového, jak je. Ale stejně měla o svého Emila trochu strach. To maminky mývají, když si lidé stěžují na jejich děti. A večer, když si Emil šel lehnout se svou šiltovkou a flintou, sedla si na chvilku k němu na postýlku. Emile, řekla, zanedlouho budeš velký. A začneš chodit do školy. Co z tebe bude, když jsi takový dareba a děláš tolik skopičin? Emil v postýlce vypadal se svýma kulatýma modrýma očima a světlými kučeravými vlasy jako andílek. Hop hej, hop hej, Odbyli ji, protože tohle byly přesně řeči, které nerad poslouchal. Emil, řekla maminka přísně Jak myslíš, že to s tebou půjde ve škole? Dobře, odpověděl Emil asi nechám skopičin, aspoň myslím, až začnu chodit do školy. Emilova maminka si povzdechla No, to opravdu doufáme řekla a šla ke dveřím. V tom, ale Emil vystrčil hlavu nad pelest, Usmál se jako andělíček a řekl, ale jisté to není.